Portugal, Starship, škoda Octavia, je to ten Black Hawk Pit. Ani ne, že by propadla homologace, ale... A Edward Press, škoda Octavia. Ah.
14 posádku v rámci mistrovství sprintrového mistrovství startovní posádku čísla 2 skupině S1 a současně patří poháry za třetí místo v rámci samostatné klasifikace vozů s jednou poháry. Posádka Vladimír Petr a Eduard Persky.